Takhle nějak si představu whisky, kterou popijím v zimě. V pohodlí své chatky, v koženém křesle, hezky u otevřeného praskajícího krbu. Až na to, že ta chatka je perníková chaloupka uprostřed továrny na čokoládu Willyho Wonky. Venku leje jak z konveja, to znamená, že je ideální atmosféra na dnešní video. Ochutnávka mé nejoblíbenější whisky vůbec. Jägermeister, co? Adej! Glenallachie 2004, 16 leta, single cask number 4457. Samozřejmě má nejoblíbenější whisky nepochází od nikud jinud než z malebné palírny Glenallachie. Vy, kteří mě znáte nebo sledujete již delší dobu, jste tohle asi čekali, ale vy z vás, co mě vidíte poprvé, asi ani netušíte, co to Glenallachie je. Glenallachie je palírna nacházející se ve skotském Speyside, s tím, že Glenallachie by se dalo přeložit jako The Valley of the Rocks, tedy údolí kamenné nebo skalnaté údolí. A taky je vlastně docela nejasné, jestli se to má číst Glenallachie nebo Glenallachie. Svoji produkci započala již v roce 1968, ale jelikož se dlouhá léta používala whisky z této palírny pouze do blendu Chivas Brothers, tak se popularity dočkává až v posledních 5 letech. V roce 2017 došlo k akvizici palírny mistrem Billy Walkerem, Trishou Savage a Grahamem Stevensonem. Nejzajímavější je pro nás zajisté Billy Walker, protože není ve whisky průmyslu žádný nováček. Předkoupí této palírny byl spoluvlastníkem a master blenderem ve třech velmi významných skotských palírnách, Glendronach, Benriach a Glenglassaugh, které dnes vlastní tihodní pánové, co dělají Jacka Danielse, Brown Formans. S novým vedením Glenallachie se změnila i komplet produkce, nově zaměřena na single malt whisky a z velké části single casky, jako je tento. A že si má Billy z čeho vybírat? Když si kupovali palírnou, nekupovali si jen pozemek, budovy a vybavení, ale i 50 000 sudů naplněných whisky. Ne, opravdu, slyšíte správně. 50 000 sudů. To může být zhruba 10 milionů litrů? Velkou částí Billyho práce bylo ze začátku tedy jen chodit od sudu k sudu, každý z nich pořádně ochutnat a rozhodnout, co se s nima bude dít dál. A teď mi řekněte, že to není dream job. Teď Glahvi. Má 16 let a je destilovaná v roce 2004. Je to cask strength, neboli v sudové síle a tedy neředěna s vodou. Proto má 56,4% alkoholu. Jak jsem říkal, je to single cask. Znamená, že je stočena pouze z jednoho sudu. Konkrétně se jednalo o sud typu Puncheon o objemu zhruba 500 litrů. A vzniklo tedy jen 702 lahví. Není dobarvená a neprochází filtrací za studena a je stařená v sudu po Pedro Jiménez Sherry, což je asi nejsladší druh španělského fortifikovaného vína Sherry. Bacha neplést z Sherry, stává se to. PXO, jak se mu zkráceně říká, totiž může dosahovat 200 až 400 gramů cukru na litr. Nebudem to zdržovat, ponořme do toho frňák. Jako čerstvě upečený chleba, namazaný po vidli. Výrazné tony sultánek, kandovaného pomeranče s podkresem hořké čokolády. I kdybyste vzali vánoční perníček, namočili ho do hořkokyselého espressa a posypali s kořicí. Úžasná vůně. Na zdraví. Chuť mi připomíná pletený svetr. Je útulný, ale tak trochu škrábe. Tony z kořice a zázvoru vás zahřejí, jemná čokoláda a rozinky pohladí, a díky nezaměnitelné chuti vřesového medu a pomerančové kůry je ten sveter krásně měkký. Přidáme pár kapek vody a hned se nám prohloubí ta úžasná chuť medu se sušeným ovocem. Závěr je velmi dlouhý a vrací se v několika vlnách. Ze začátku je výrazně kořenitý, potom se však ukazuje nasládlost karamelu a říkám vám, hřeje až u srdce. Takhle nějak si představu whisky, kterou popijím v zimě. Pohodlí své chatky v koženém křesle, hezky u otevřeného praskajícího krbu. Až na to, že ta chatka je perníková chaloupka uprostřed továrny na čokoládu Willyho Wonky. Rozhodně bych neřekl, že to je nejúžasnější, nejlépe vyvážená whisky, kterou jsem kdy pil. Ale přestože není dokonalá, já ji prostě miluji. Pro zajímavost si přečteme, jak chuť této whisky vnímá samotná palírna. A s dovolením jsem si to vypsal. Vůně. Nával hrozinek, plantáže, třtinové melasy, mokačína z kořice a nastrohané pomerančové kůry. Chuť směs tmavé čokolády, mokačína a Christmas cakeu. Pokud nevíte, co to je, tak běžte googlit, tohle se prostě popsat nedá. S trochou pomerančové kůry, melasou a z kořicí. Proč mám vlastně Glenallachie tak moc rád?
Víte, s touhle značkou jsem se setkal na svoji vůbec první whisky degustaci. Bylo to tady v Havířově se skupinou, která si říká fajní viskaři. Tady mám jejich odznáček. To bylo v roce 2020. Tehdy jsem z whisky teprve začínal. Měl jsem doma pár základních lahví a několik dní před tou degustací jsem měl i první pracovní pohovor ve Stramisu. A právě tady na tom setkání se mé 18-leté já zakecalo s úžasnými lidmi, jako je Martin Senoj, Míše Fové, Vladislav Štrajt a David Mišovic. A hlavně Petr Křenek, zastupitel Glenallachy v České republice. Právě Petr mi dal ten večer ochutnat tuhle konkrétní lahev a jejího staršího sourozence, 30-letou Glenallachy Single Cask 6121, také po PX Sherry. Okamžitě jsem se zamiloval. Do kolektivu, do Glenallachy a do téhle konkrétní lahve. Ta 16-letá byla mnohem lepší než ta 30-letá. Což krásně ukazuje, že nemůžeme soudit whisky podle údajů, které má napsané na etiketě. Lahev jsem si musel okamžitě pořídit a jelikož už v České republice nebyla dostupná, tak jsem si ji nechal poslat za 4000 až z Francie. A o něco později jsem si koupil i druhou od kolegy viskaře ze Švýcarska. A tak začal můj příběh s Glenallachy a taky s Petrem Křenkem. Věřte mi, ten příběh má všechno. Alkohol, opilost, ženský, lásku, nevěru, rozchod, smutek, trapas, posměch, ponaučení, sebepoznání, zkušenosti, nové přátelé, hodně nových přátel, štěstí, spokojenost. Vlastně by se dalo říct, že Glenallachy mi změnila život. A to je důvod, proč je má nejoblíbenější značka vůbec. Když jsem přemýšlel nad tím, jaké recenze pro vás budu točit, tak jsem si říkal, že vždycky chci pít něco, co můžete ochutnat i vy. Dnes dělám výjimku, protože s tímhle se už asi nikdy nesetkáte. Chtěl jsem udělat něco speciálního, jako poděkování za 50 000 sledujících na TikToku. A taky, no tak, je to moje první YouTubeové video. A pokud mám začínat novou fázi svého života, snad úspěšnou, tak jedině s Glenallachy v ruce.